Takže čauky lidi, vítejte u tohle videa. Dneska si zahrajeme druhý díl Strike Force Heroes. Už jsem si tady našetřil, ale prostě tady mám nějaký pokročilý zbraně, dáme si tady druhý level. Minule jsme hráli první, ten jsme dali úplně na pohodu, teď si dáme druhý a ten taky dáme na pohodu. A no, vlastně tenhle je trochu těžší, jo. A tady už třeba silnější tu pistolku. No, tak jsme mrtví. A jinak tady dole si takhle můžeme vyměňovat i pozice. My jsme prostě samopal je stát prostě, že máme kulomet. A tady toho zmrda takhle zabijem. Zabijem i tohle. On se jmenuje Rebel. Vy to asi nevidíte, ale on je se Rebel. Je to Rebel! Já umřu. Dobře, kámo, se sniperkou přímo do očí. Kámo, já mám strašně málo životu. Tady by se, jo, tady jsou. I'm hit. Čau, kámo! Jsi nečekal, co? Už mám 10 kilo. Yes, sir. Hele, on má kocovin. Je ožralej. Tam prostě jak lítal ve vzduchu. A tamhle ten vzduch. To prostě jenom takovýhle... Možná i série? Řekl bych... Prostě taková mhle malinká série ze Strike Force Heroes. Čau kámo! Čau kámo! Už jenom 5 kilů, 5 bodů jediných a vyhráli jsme. A to vy samozřejmě nechcete, protože vy chcete vidět! A pokud se vám tohle hra líbí, dejte mi vědět lajkem, nebo možná i nějakým hezkým komentářem. Čau kámo, čau, jak se máš kámo? Ty se taky máš dobře kámo. Yes, vyhráli jsme.